A rovnou bych teda plynule přešel na další přednášku, v rámci které se vám představí včerejší vyznamenaný uživatel, a to statutární stojihlava, reprezentované dneska dvěma členy, a to paní Havlíčkovou a panem Škrobákem. Dobrý den, dámy a pánové. Moje jméno je Jaroslav Škrobák, rád vám představuji svoji kolegyni Janu Havlíčkovou. Dobrý den. My se vám v této prezentaci budeme snažit ukázat takový průřez toho, co na magistrátu děláme. Ano, souvisí to hodně s kolektorem, s nástrojem, který často používáme. Kolegyně pak ukáže nějaké živé ukázky. Možná, pokud ztratím slova jako včera, tak zbytek prezentace odříká ona, ale snad se to nestane. No, možná to stane po prvním slajdu, kdy bohužel považoval jsem to za důležité a dobré to zmínit, protože kolega Honza Caha, který letos v únoru zemřel, tak byl častým účastníkem těchto konferencí, aktivním účastníkem. Jeho poustery možná si pamatujete, hlavně na téma územního plánování a připomínkování. Takže chtěl jsem to jako takovou vzpomínku a informaci pro vás, kteří jste ho znali. Myslím, že to byl aktivní člen konferencí a člověk, o kterém bylo slyšet a byl vidět. Ale teď něčemu už veselějšímu, ještě se vrátíme k tomu včerejšku, k tomu ocenění, které jsme získali. Ono je tady samozřejmě těžké mluvit o tom, co my děláme, když před váma tady Jiří Čtyroký, oceněný před dvěma lety, Praha byla oceněna před dvěma lety a teď jí hlava získává, vy to možná budete porovnávat, a což samozřejmě neporovnatelné, Praha je inspirací pro nás, pro všechny, ale my jsme za tu cenu strašně rádi, byť znáte to, dneska se stává, že vám někdo zavolá, získáváte cenu, domluví s váma detaily, zavolá vám, kdy máte přijít, kam máte přijít, kolik můžete vzít lidí, možná tu cenu potom získáte, my jsme čekali, cenu jsme získali, za to jsme samozřejmě rádi. A jelikož se mi včera moc nedostávalo slov, tak jsem v rychlosti se zkusím k tomu, co jsem chtěl včera říct, vrátit. Protože jenom taková zmínka toho hodnocení a takových trochu vizí toho, co bychom rádi dělali, je to pro nás samozřejmě strašný závazek. Strašný závazek a elán do budoucna, když dostanete cenu, možná na příštích konferencích budete říkat hlava, to jsou ti ocenění, tak my se samozřejmě budeme muset sakra snažit. Ale k tomu, co jsem zmiňoval, co jsem chtěl zmínit. Data, technologie, uživatele, to si myslím, že znáte všichni. Pokud nebudete mít dobré data, nebudete jim moc důvěřovat, technologii máme všichni, nebo tu platformu máme stejnou, využíváme ji a umí hodně věcí a dobrých věcí. Je to samozřejmě o těch detailech, jo, ty věci, které tam jsou pod sebou, tak spolu souvisí. Takže i do toho posledního detailu dotáhnout tu aplikaci, aby tomu uživateli sloužila. A uživatelé, ty jsem včera chválil, budu je chválit vždycky, jsou to ti tahouni a s nimi musíte komunikovat. O tom tady byla řeč už od pana ředitele, ta komunikace je i o tom, že jsme tady, že se povídáme. Já jsem strašně rád, že ta komunikace mimo ty konference probíhá ještě mezi městy, já tomu říkám spřátelené města. Udělali jsme takové minisetkání, už dvě, nazýváme to Gysáci sobě, sejdeme se vždycky v nějakém městě a debatujeme o tématech, ukazujeme, jak ten GIS tam funguje, inspirujeme se, komunikujeme a je to strašně důležité. Je to strašně důležité, je to den plný nápadů a inspirací, tak jak se inspirujeme tady, my se inspirujeme Prahou, jako asi všichni. Někdo se třeba bude inspirovat náma, my za to budeme strašně vděční a budeme za to rádi. Jestli dobře vidím kolegu z Chodova v druhé řadě, který mi včera říkal, ukážu vám, jak máme udělaný územní plán, to je něco, rád to uvidím, rád se budeme inspirovat. Ale to možná, v čem jsme byli viditelní, je ta éra těch mobilních komunikací, kolektor, začali jsme ho využívat opravdu naplno. Takže možná to bylo tím, proč když jsme trochu prorazili, začalo se to opravdu hodně využívat, ale stále je co zlepšovat. Je řada věcí, na kterých musíme zapracovat, které musíme zvládnout a udělat a objevovat a tak dále. To, co by mělo být možná takovou vizí, nejsou to smělé plány typu velkých měst, ale
ta spolupráce, ať už samozřejmě napříč tím úřadem, nebo obce v našem ORP, zřizované organizace. A jestli vznikne nějaký další úspěšný projekt a budeme tady zase něco prezentovat, to uvidíme. Ono, možná to znáte, projekty se dělají s dotací, máte dotaci, vymyslíte projekt a musíte ho udržovat, ale ono často ty projekty jsou lepší a užitečnější ty, na které nemusíte užívat tu dotaci, které prostě vymyslíte z toho důvodu, protože to je potřeba. Viz, například tady kolega a pasport hrobů, nebo tady pozadí lesácká mapa a ten projekt jsme tady už představovali. Takže to jenom na úvod k tomu, co jsem chtěl včera zmínit a zmiňuji to dneska, považoval jsem to za důležité. Ale k dnešní přednášce, stručný obsah, o čem to bude, kde kolektor využíváme, podíváme se na pár technických detailů a na závěr i na nějaké testy přesnosti, které jsme znovu provedli. V aktuálním čísle ArcGraví je detailně popsáno, kde, v jakých vybraných oborech a oblastech se kolektor využívá. Udělali jsme pár krásných prezentačních fotografií, za to děkuji našemu tiskovému mluvčímu, které mají zachytit to, že kde se ten kolektor opravdu využívá. Ochrana přírody, velké téma. Na té mapě vidíte ty zelené puntíky, kde za krátkou dobu vzniklo a vzniká řada požadavků na kácení stromů ve městě. Je to malý výřez a vidíte, že se prakticky furt kácí ta zeleň. Zeleň je velké téma, je to něco, co prostě hraje prim v GISu na magistrátu a možná i na ostatních městech. Takže prostě tady například kolegové jsou tak vepředu a jsou tak dobří, a já je rád pochválím, mají třeba tomograf na zjišťování zdravotního stavu stromu, který využívají, samozřejmě ten GIS jim tomu pomáhá a ty informace tam zanáší. Velké téma, lesáci, jak říkám, kdy prostě ten projekt se opravdu už dostal do té úrovně na kraj, kdy to využívají ORPčka v kraji Vysočina. Takže to je opravdu projekt, který se podařilo dotáhnout dál, než jsme možná na začátku čekali. Noční kontroly veřejného osvětlení, kolega Ota Klapka, to je jediný z těch ukázek, který není z životního prostředí, ale je to aktivní člověk, který každý měsíc v noci vyjíždí, aby se podíval po Jihlavě, kde nesvítí světla. Na mapě vidíte ty puntíky, po té noční kontrole zhruba 30 světel, které za tu noční kontrolu objeví. A poslední z těch ukázek je odpadový detektiv, zajímavá akce, dočtete se v ArcGraví. Sami jsme si to zkusili, sami jsme se dívali do těch popelnic, co tam je, ale ten princip má být takový, dívat se do komunálních odpadů, jestli ty občané třídí nebo netřídí. Měli by třídit a to se všechno zaznamenává. Jejich forma byla tuška papír, zaškrtávali, obsahuje papír, obsahuje plast, ano, ne. My jsme samozřejmě řekli, proč to nemít počítači, proč tomu neužít třeba kolektor. Museli jsme to udělat tak jednoduše, aby oni chtěli vynechat ten papír a chtěli využít ten kolektor, tu moderní technologii, která jim přináší daleko víc věcí. A jak to v reálu vypadá, se podíváme na naši první ukázku. Odpadový detektiv je opravdu zářným příkladem toho, že GIS ulehčuje práci a v té práci pomáhá. Tahle aplikace, cílem toho bylo skutečně udělat něco velice jednoduchého, co těm pracovníkům v terénu pomůže a nebudou se s tím zbytečně dlouho trápit. V podstatě to spočívá v tom, že pracovníci, když jdou do terénu, mají k dispozici tablet, v tabletu mají vrstvu bodů, kdy každý bod symbolizuje jednu popelnici pro ten daný dům. Po kliknutí na ten bodík se jim zobrazí, na koho je ta popelnice napsaná, kolik obyvatel na tu popelnici připadá, jaký je obsah té nádoby, takže oni si to v terénu můžou rovnou zkontrolovat, jestli to odpovídá skutečnému stavu. Co je ale náplní jejich práce, je právě ta kontrola, takže po kliknutí na tlačítko upravit, jim vyběhne takovýhle seznam jednoduchý, kde oni si zvolí datum kontroly, jelikož je to datový typ datum, tak jim tady vyskočí jednoduše kalendář, kde oni si můžou takhle vybrat
Nemusí to zadávat celými slovy, vyberou si nebo můžou zvolit dnešní datum, hotovo. Dále potom už právě to, co je hlavně zajímá, zda obsahuje ta daná popelnice papír, plast anebo sklo. V závislosti na tom, jestli opravdu ta popelnice tu danou komoditu obsahuje, rozkliknou si tady to políčko. Pokud obsahuje, zakliknou ano, pokud ne, nezaklikávají nic, aby to bylo ještě o to jednodušší. Samozřejmě ještě je zajímá zaplněnost té dané popelnice, takže po kliknutí tady na tohle pole, jelikož je to datový typ číslo, tak jim vyskočí číselník, takže tady si potom můžou zadat v procentech, jak byla ta popelnice zaplněná. A potom, co mají vyplněné všechny údaje, které je zajímají, uloží si to a okamžitě se jim to propíše do aplikace, kterou mají k dispozici v prohlížeči, v kanceláři. A my teď poprosíme o připojení na samotný prohlížeč. Tak a tady rovnou v kanceláři si můžou zkontrolovat, jak ta prohlídka vlastně dopadla. Hned tady vidí, ve kterých popelnicích byl obsažený plast, kde bylo obsažené sklo, kov, cokoliv dalšího, co je zajímá. A na základě tady tohohle vyhodnocení vlastně můžou zjistit, kam a jak cílit tu kampaň pro to, aby lidi víceméně donutili třídit lépe. Tak, děkuji za ukázku. Je to opravdu takové netradiční využití. Možná by se třeba tomu dal využít server 1, 2, 3, ale zkusili jsme to s kolektorem a všechno funguje. Teď k novým funkcím, protože už s tím kolektorem máme zkušenosti a čekáme de facto na ty nové verze, tak od toho čekáváme zase něco nového. Já jsem tam napsal návrat online režimu, no to není žádná nová funkce, no je to spíš o tom, že ten offline režim, který dominoval, teď už pomalu zase začíná do ústupu, protože díky tomu, jak je tam zvýrazněno to 4G a to pokrytí pomocí LTE, tak ten online režim prostě zase se vrací. Ono pro porovnání například, když ukládáte v offline režimu obrázek k bodu, tak to uložení samotné samozřejmě záleží na výkonu zařízení, ale trvá třeba 10 sekund. V online režimu, když jste na tom signálu, to je za 2 sekundy uložené. Jo? Takže proto jsem to tam rád zmínil. Aktuální přesnost. Od té verze 10.4.0 vidíte ve spodním rohu tu informaci, jaká je aktuální přesnost toho vašeho zařízení. Aspoň nějaká informace o tom, i když to poznáte třeba i z toho kruhu, jak jste na tom s tou přesností. Sledování polohy, to je velmi zajímavá věc, kterou jsme se inspirovali v aplikaci Workforce for Argis, ke které se lehce taky zmíníme. A jelikož se nám ta funkce líbila, může se zdát kontroverzní, někdo mě sleduje, proč bych to využíval, ale je to opravdu spíš jenom pro evidenci, kudy třeba ta kontrola prošla. A tady poprosím o druhou ukázku. Jak zmínil kolega, u nás se tahle ta funkce ukázala jako užitečná v tom okamžiku, kdy kolegyně potřebovala ve městě zmapovat skutečný stav zastávek MHD a potřebovala si monitorovat, které zastávky už projela, kde, ve které části města už byla a kde ne. Já vám jednoduše ukážu, jak tuhle tu službu zprovoznit. Základem je vytvořit si na našem účtu na Argis Online službu sledování. Vytvoříme to pomocí položky vytvořit, vrstva prvku a vytvoříme si vlastně novou vrstvu prvku dle šablony ESRI. V záložce obecné si najdeme location tracking, vytvořit, další. Zde vybereme rozsah území, ve kterém nás bude zajímat to sledování polohy. V Africe asi ne. Tak. Nějak si ji nazveme. A tímto je potom ta sledovací vrstva přidaná do vašeho účtu na Argis Online. V dalším kroku, až se nám to opravdu na ten účet přidá, je potřeba tady tuhletu vrstvu přidat do mapy, do které potřebujete. Přidáme to pomocí vyhledávání vrstvy.
Tak, uložíme. Důležité ale je, aby vám to sledování polohy skutečně fungovalo, nastavit si ve webové mapě, do které jste vrstvu přidali, povolení sledování té polohy. Tady v nastavení stačí pouze zaškrtnout tady to povolení a ještě je možnost nastavit si, v jakém intervalu se ta poloha bude sledovat. Nám se osvědčilo těch 30 sekund, takže si to tam necháme. A já ještě ukážu, jak to vlastně dopadlo, když kolegyně jezdila po té Jihlavě a kontrolovala zastávky MHD. Takhle to potom nějak vypadá, ta poloha je zaznamenávána v tom daném intervalu, který si nastavíte. Polohu to samozřejmě zaznamenává pouze v okamžiku, kdy je zapnutý kolektor. Když kolektor vypnete, tak se samozřejmě poloha nesleduje a tím se šetří i baterie ve vašem zařízení. Po kliknutí na ten jednotlivý bodík vám vyskočí informace o tom, kdy byla poloha zaznamenána a o její přesnosti. Tak, děkuji za ukázku. Možnosti synchronizace. Jenom přibyly další možnosti, jak vlastně nastavit tu synchronizaci. Například pokud v našem případě to tak je, náš kolega systémák se dívá na ty fotky, co se pomocí toho pořizuje, říká, k čemu tam je 6-megová fotka. Pokud se vám to nelíbilo, tak v té spodní části toho okna je, vy můžete nastavit, že ty přílohy se mají komprimovat, že se mají zmenšovat, nebo můžete nastavit to, že když někdo něco pozbírá, tak to jenom odesílá na server při té synchronizaci, nepřijímá ty změny. Takže ono i tady se zase něco přibylo. Jenom toto je obrázek z iPadu, z aktuální verze. Na Androidu ty možnosti ještě nejsou. Ten iPad, jak už jsem možná několikrát zmiňoval v minulosti, je vždycky o něco napřed. Takže i tady ty možnosti synchronizace teď v tomto zařízení jsou. Než přijde ještě k další ukázce, tak to, co možná jsme i my a možná i vy čekali od nové verze, je připojení na přesné externí zařízení. Jako je třeba R1 od Trimble, my děkujeme za zapůjčení i na testování, ke kterému se dostaneme na konci. A jak vlastně funguje samotné propojení, hlavně to nastavení, aby vám to dobře fungovalo, si ukážeme na další ukázce. Tak, nastavení je v podstatě jednoduché. Po tom, co si externí zařízení spárujete pomocí Bluetooth, v kolektoru samotném klikneme na nastavení a zde si vybereme poskytovatele toho přesnějšího signálu. Tady už ho máme vybraný, je to ten Trimble. Dále je ale potřeba nastavit, tady je to nazváno jako profil umístění, jedná se v podstatě o to, že ten signál přijímaný tím externím zařízením je v souřadném systému VGS84, naše podkladová mapa je ale v souřadném systému SJTSK a proto tam je třeba nastavit transformaci, aby nám to skutečně ukazovalo tu polohu tak, jak to má být. Takže tento profil si nastavíme pomocí tlačítka plus, vyhledáme si souřadný systém VGS84, zde nám to nabízí vyhledat systém naší podkladové mapy. Tak jinak. Tam je potřeba se přepnout na to. Jo, pravda. Přepneme se na rovinný souřadný systém. A teď ještě jednou. Nastavíme oblast, ve které budeme měřit nebo sledovat polohu a nastavíme transformaci. Nazveme si ten profil, uložíme a tak to je to v podstatě všechno. Takovým způsobem vlastně si můžete spárovat a připravit to, aby vám kolektor správně měřil. Jelikož už nám nezbývá bohužel moc času, rychle zmíním Workforce Manager, který jsme testovali, máme na to nějaké připravené témata, které by se mohli k tomu využít, ať už třeba městská policie, zeleň a tak dále. Bohužel víc jsme ani do praxe jsme to moc nedostali. Ale to, co je možná opomíjené a není možná tak často zmiňované, je Explorer for ArcGIS. Není ve vývoji tak rychle,
Je to nějaká verze 10.2.10, ale abych se o tom dlouho nerozkecával, tak poprosím o další rychlou ukázku samotného Exploreru. Explorer for ArcGIS je možná trošku opomíjenou aplikací, ale já věřím, že i ona si najde v praxi svoje opodstatnění. Nabízí to četné výhody a hlavní je to, že pro jednoho uživatele není třeba si vytvářet nějakou zvlášť dočasnou feature službu pro upravování. Nabízí to samozřejmě vypnutí, zapnutí vrstev. To můžeme provést zde. Nás třeba bude zajímat tady to vlastnictví a správa. Samozřejmě podle toho, co si zapneme, se nám mění i dynamicky legenda. Mimo jiné je samozřejmě zde možnost i změnit podkladovou mapu, ale co nás zajímá nejvíc je to, že je možné do mapy jakkoliv zakreslovat. Takže když si to převedu do praxe, jdu po městě, zjistím tam nějaký nepořádek, zakroužkuju to místo, kde jsem to zjistila a teď budu potřebovat, aby to vyřešil někdo z odboru, který má tuto věc na starosti, takže jednoduše můžu tuto mapu sdílet jako obrázek a poslat to mailem danému kolegovi, který to má na starost. A tak to jednoduše to funguje. Vyzkoušejte. Myslím si, že by to mohlo být velice užitečné. Potřebujete kolektor pro to prohlížení venku, ale zkuste třeba Explorer for ArcGIS. Čas nás tlačí. Testy přesnosti, jenom to video, co tam běží, to je to, jak jsme to opravdu testovali, zachycené kamerami městské policie, pak nás to napadlo, že vlastně jsme prošli kolem, takže tak nějak vypadalo to naše testování reálné, potom zpětně jsme si to dohledali, ale co jsme k tomu využili, to nejpřesnější, co máme, Geo7X od Trimble, toto zařízení, které tady vidíte, je nové TDC 100. Myslím si, že bude velmi, velmi dobrý přístroj, velmi přesný přístroj pro běžné použití. A samozřejmě tablety, které jsme pozbírali po úřadě a chtěli jsme jim trošku dát zabrat, aby jsme zjistili, jak to je opravdu s tou přesností v porovnání s tím, když porovnáme zařízení a spárujeme s R1. Tady už to není zachycené jakoby náhodně tou kamerou, ale tady jsem poprosil kolegu, ať mě zabere, protože to jsou schody amfiteátru, které jsem takto stoupal, než jsem vystoupal nahoru, ale nebudeme čekat. Půjdeme k samotným výsledkům přesnosti. Pro to testování jsme si vybrali, nebo snažili jsme si vybrat opravdu těžké podmínky, aby jsme tomu přístroji dali zabrat. První z nich byla tady ta úzká ulička u magistrátu, kde se ten přístroj musel potýkat s tím, že ten signál byl zastíněný vysokými budovami. Na téhle mapě už vidíte výsledky toho měření. Tahle ta černá čára symbolizuje právě ten velmi přesný přístroj Geo7X. Je vidět, že velmi přesně kopíruje tu trasu té uličky. Ty linie červená a zelená jsou potom, nebo zastupují přístroje, které byly spárované s tím externím přístrojem. A i tam je vidět, že ta přesnost, že ty linie vlastně kopírují velice přesně tu černou čáru. Přístroje, které byly potom v podstatě jenom tablety, které jsme pozbírali po úřadě, tak je vidět, že ta přesnost kolísá a je úplně někde jinde a ustřelila o několik desítek metrů. Druhým příkladem toho testu byl potom Lesopark Hylos, kde opět bylo zastínění toho signálu stromy, ale i zde je vidět, že ten náš přesný přístroj Geo7X se s tím popasoval velice dobře. Odpovídá to té 10-centimetrové přesnosti a zase ty přístroje, které byly spárované s tím externím přístrojem, s tou R1, velice přesně kopírují ten přesný přístroj Geo7X a zase ty samotné tablety, ta přesnost je úplně někde jinde, je vidět, že jsou mimo pěšiny, mimo trasy, my jsme samozřejmě šli po pěšinkách.
No a poslední, říkali jsme si, že tady tomu přístroji trošičku ulevíme a vyzkoušíme to na jednodušším terénu, kde nebylo žádné zastínění, žádné stromy, žádné budovy. A byl to právě, jak říkal kolega, amfiteátr Jihlavský a i zde jsme testovali. A ty výsledky jsou opět poměrně jasné. Je vidět, že ty přesné přístroje kopírují přesně tu trasu, kudy jsme šli, ty tablety, to je úplně někde mimo, takže určitě stojí za to zainvestovat do toho a pořídit si přesnější externí přístroj, který vám zpřesní tu polohu pro vaši práci. Děkuji za komentář, jelikož už hodně přetahujeme, omlouváme se, vám děkujeme za pozornost.